si, sundej si to hovno z hlavy. Píše mi Milorna, že Wiglaf dneska asi bude v Niovi, takže příští mise, teda příští práce, Neo a Morpheus. Každopádně už se z nás stává lepší a lepší vyhazovač, tak by byla škoda přestat, že ano? Proto je tady třetí epizoda z Not Tonight. Jak říkáme smrky, dneska večer ne, dneska večer se jde chlastat, takže... Já nevím, jestli můžu vzít dvě prácičky za jednu noc, asi ne, když tam makám do půlnoci, že ano, a pak už asi nepotřebuju nikde vyhazovače. To je zase sociální pracovnice, nebo co? Shonky Tong Calling. Aha, tady se něco bude prodávat. Nemám prý na vybranu a musím si to koupit. A musím si nainstalovat tuhle tu aplikaci do telefonu, protože to je zákon. Tak, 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 blá, blá, blá. Jo, my si budeme moct vylepšovat i postupem času tenhle ten apartmán. Takže, no, no, blá. Tak, každou středu nám bude chodit prodávat nějaký věci. A máme tady shopper, takže si můžeme kupovat vylepšení právě našeho bytu. Stav. Co to je, rádio? Za stovečku, to je moc, ale můžeme si vyhodit, teda vyhodit, no já sám sebe vyhodím, kopnu se do prdele. Můžu si koupit nějaký kalhoty? Oho. Bouncer official. Wow, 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 že bych si mohl koupit klobouk, avšak ten je velice fešný, jenom 25 liber. Jo, já mám takovou tu čepici s tím mikrofonem. Ať slyším, že ano, co mi říkají. Ze štábu, co mi říká Kazma, že mám dělat, tak poslouchám tady. OK, můžu si koupit taky tuhle tu vestu, nebo kaba, tak vypadám více důležitě. Jasně, vyhazovačský. Jo, a vyhazovačský kalhoty speciální taky, ty vole, to jsem utratil zase peněz. A můžu si tady koupit i nějaký klobouk? A jich vypadám jak ďábel třeba za stovečku? Tak jo, jo, já zase nemám ten mikrofon teď, ale doufám, že by to zůstalo. Ty vole, no já tady utrácím jak debílek, equip. Tak, takhle vypadám jako pořádný vyhazovač. Metalový. Tak, tady si můžu... Europhone si můžu vylepšit, phone skin. Posters, plakáty si tady můžu koupit. Já sice utrácím, ale já věřím, že já si těch 2500 vydělám. Tak třeba si tady dáme tohle, zapadé. Dobré, ne? Stav, můžeme si tady koupit to rádio. Dobré, ne? A speciální věci tady ještě nemáme, to je dost dobré. Zítra má přijít zase oficír Jupík. No, tak nevadí. Takže co dál? Nějaký novinky? Blá, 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 bouncer. A dneska večer, královská hlava 6, tak to vyděláme pořádný cash. Zarabám cash, zarabaj s námi, zarabaj tež. No, vyděláme to, co jsme teď utratili spíše, nebál bych se říci. Takže jedeme autobusem opět do hlavy Jirky Krále. Máme tady 10. januára, aby tyhle ty videa byly více mezinárodní. Takže, takže můj hlavní vyhazovač, double pay for you, dvojitý plat, děkuju. Hodně štěstí dneska večer, takže... Dobrý, asi pravidla jsou stále jasná, akorát musíme příště do Nia, abychom teda toho vyklova uklovali. Takže, fejkový Aidoše, prošlý Aidoše, občanky a 18 let. Roger that, sir. Takže 17 dneska, jenom tak to bude bez tak nějaký těžký, vypadám hodně. Drsně. Dneska je regé noc, že ano, jo, ale musíš být přes 18. Já tohle to nestíhám číst, protože mám práci. Tak to bych není 18, ale kotě, tak proč se ptáš? Want some of this? Yes, I want... Ne... Ale nechci. Děkuji. Ty vole, skoro hodinu tady strávím u týhletý pipiny, jako jo? To je k ničemu, to je v pořádku, vypadá jako někdo z 21 Pilots, tenhle ten expert, výborně, ale musíme to urychlit, protože jsme se zbytečně zdrželi u té pipky. Tak.
Potomhle bychom už mohli mít třetí úroveň 2001 narozen, no tom je poser, tady chodí čím dál tím mladší. Tohle to není dětský koutek v IKEA, přátelé. Tak dobře, vypadá jako na fotce. Musíme to urychlit, musíme to zvládnout na 120%. Vypadá jako to, v pohodě, běž dálej. 17 aspoň, to zvládneme, co říkáte. Fotka je v pohodě, všechno je v pohodě, běž dále. IDčko, dobrý den, paní blondiata, to je v pořádku, všechno v pořádku, takže dále, už budeme v polovině za chvíli, tak jo. Na fotce, jasně, zdá se to být i v pořádku, takže si užijte dneska reggae noci, když to zní jako klasický techno, to nezní vůbec jako reggae. Bob Marley bohužel neobživl a nezahrál nám tady dneska večer. V pořádku, docela tutoví lidi tady dneska jdou, už budeme v polovině, začíná mi svítit slunce do monitoru, takže vůbec nevidím, jak vypadají. Ty vole, jo, to by mohla být ona. A ona by mohla jít i do klubu, i přestože je přes 40. Já nepoznám, jestli to je on, když má tu čepici, bohužel, no entry. I hate you. Nenávidět mě můžeš, ale je lepší, když mě nenávidíš ty. A ne můj šéf, to je v pořádku, vy můžete jít dovnitř, paní Kloboučíková. Takže opravdu musí mít i ten klobouk na sobě a všechno. Tak běžte dále, to je dobrý, dneska míříme aspoň na bonus 1. To je v pořádku, paní William, prosím, dovnitř, ach už tam ta vaše prdel je, já si musím vždycky naklonit, abych se podíval, zdali opravdu tak vypadá, protože ty sluneční paprsky jsou opravdu krutý. Takže, koho tady pak máme, dobře, 2000, bohužel 18 let ještě nebylo. Takže, want to reconsider, bohužel je mi to líto, neberu úplatky, protože bych se z toho jinak zbláznil, tak aspoň na těch 19 lidí jedeme v pořádku dovnitř, IDčko, takže fotka v pořádku, všechno je v pořádku, tak, paní, tak, aha, tak, pane, s penisem pánským, můžete jít dovnitř, takže koho pak to tady máme, co to tady máme za páreček, ale jo, on vypadá jako na fotce, tak ho pustím, 25 sice nestíháme, ale čím víc, tím líp, takže další, v pohodě tutovej týpek, IDčko, kaž mi ten ksichtík, jo, yeah. Jste pěkná na občance i v reále, což se málo kdy vidí. No, ty nemáš čepicu, lejšenky, to musím vrátit, šéfe. Take this. Neberu, je mi to líto, neber úplatky. Jako já už bych vydělal nějakých 120 liber jenom díky úplatkům, ale nevím, jaký jsou za to pokuty. Já se tady podívám pořádně, kolik, za kolik bych byl případně penalizován. Ale začnu možná brát ty úplatky, jako jo. Mám takovou náladu, takzvaně na českého politika, který rád bere úplatky. Neudělali jsme teď žádnou chybu, ne? Myslím, že to bylo naprosto flawless, bonus 1. Takže jedno jo, takže za první je varování, za druhý omyl je pokuta. A jo, takže nesmím to posrat třikrát, no to už je fail. Za dvě je pokuta, takže můžeme vzít jeden úplatek, za to je pouze varování, ale pak to nesmíme už posrat, pokud mi rozumíte. Bčko 340 liber, tak jsme vydělali to, co jsme utratili. To je dobrý, ne? To je hodně dobrý. Tak jo. Jdeme zpátky domů, zítra nás navštíví pan Jupík, pokud se nepletu. Tak social credit se nám navyšuje, to je dobře. A už nenajdu ale Vyklova, bohužel, asi ne. Tak, zase další pošta. Uvidíme, neměl nás dneska navštívit pan Jupík? Aha. Škorpion se dívá. Prosím, otoč tenhle ten papír. Aha, je tady nějaký odboj, říkají si asi škorpioni. Tady tenhle ten tajemný puzzle, tajný puzzle, se sám zničí přes noc. Přečti si to, vyřeš ho před prací, nebo před postelí. Aha. Resist. Tak s tím tady nemůžu nic dělat.
ale zničí se večer. Takže přečti si to a solve, takže co já tady z toho mám přečíst? Resist? Ne, něco počkat. Hurt, momentíček. Jo, já jsem tady k tomu dostal tohle, to je úplně jako v Papers, Please. Úplně jako v Papers, Please. Help. Help. Vyklav. Pomož Vyklavovi. OK, help Vyklav, to je úplně Papers, Please. To je jako kopírka každým coulem tohleto. Máme pomoci Vyklavovi? Tak mu pomůžeme našemu sousedovi, nože dobrá. Takže jdeme do klubu Neo. A dneska by tam měl být možná pan Vyklák, jo? Uvidíme teda. Neo. Tyjo, tam musíme jít docela daleko do Nia, no, tu už jedeme vlakem, pendolínem. Tak jo, dobrý den, neviděl jste Vyklava? Ty vole, já vypadám tak dobře, já bych se ojel hned teď na místě. Blá, blá, blá. Nic, co se... guest list time again tonight, hope you are ready for a big one. Chubby family. Nothing more dangerous than an angry chubby, anyway everyone has to be on the list. Order board. Tak, jasně. Takže musí být zase na listě. A čoby rodina nesmí čekat. To jsou skoro všichni čoby. A je tady den čoby, který je s měkkým i. Takže dneska večer jich chce dovnitř 10. Nuže dobrá, maestro, tak tady prvně zkontrolujeme normy, co na to říkáte. Takže. Nemá klobouk, takže ji nemůžu vzít, bohužel, ale už jdou gesti, takže já musím tady zkontrolovat šéfíka. Pana Chobyho. Je to Chubby Chubby. Ten je tady. A vypadá v pohodě, takže ho pustím. Mě by zajímalo, kdyby měl Chubby fejkovou občanku, zdali ho můžu pustit. Lena Chubby, to je ale rodinka. No jo, vy můžete dovnitř, má milá. Tak jo, jdu tady na normies, na pleby. Na plebstvo totální tady. Takže. Fotka sedí, všechno sedí, v pohodě, můžete dovnitř. Tak, ještě skihneme jednoho pleba. A fotka v pohodě, tohle to je v pohodě, takže to bychom měli a jdeme zpátky za gestem. Dobrý den, vy jste pan Chubby? Nebo pan Chobster? Freddy Thompson? Je mi to moc líto, ale vy nejste na guest listu, takže vy smahněte. Bit of extra? 45? Pane, můžete jít dále. Tak, kdo je tenhle ten? Já vím, že nebyl na guest listu. Can I help you? It's me, Vyklav, your neighborly neighbor. Aha, tady je Vyklav, no. Mám mu pomoci teda. Vyklav, co to je za skřetíka? Tak jo, já ho pustím a mám mu pomoci teda. Tak já ho pustím, OK. Mám mu pomoci, doufám, že tímhletím jsem mu pomohl. Tak, IDčko, prosím. Mám mu pomoci, no. Donovan Chubby. V pořádku, můžete jít dále. Ročník 95 stejně jako já. Jo, to je silný ročník, to je silný ročník. Takže, Macy Chopster v pořádku. Dobrá hudba, dobrý soundtrack udělali k této hře avšak. Demo Chubby, v pořádku. Vy taky můžete jít dále, takže teď jdeme zase na normies. Jo, tady máme ukázaný, kolik už jsme pustili z guest listu, musíme pustit aspoň 6. Tak, to je v pořádku, dívám, ale nevidím nic špatného. Takže, tady zase jdeme pustit další. Takže Tedo Chubby, ten je hned první, takže pouštím, v pořádku, dobrý, takže 6 gestů už jsme pustili, to je skvělý. Lo, to je taky v pořádku, můžete jít dalej. Neo Club, do toho bych chtěl někdy, sakra, ty neony. Ta 80ková atmoška tam, dobře, v pořádku, doufám, že jsem to neposral, teď si nejsem jistý. Ale tady bych chtěl pustit těch 15 aspoň, abych měl teda bonus 1 a pak se vrhnu na guest list. Já myslím, že už ty guesty kontrolovat nemusím, když jsem splnil svoji kvótu. Tak, jde to krásně, ale Chobyovci asi nechtějí čekat. Tohle to je v pořádku, ta fotka, no můžete jít dovnitř, Jasmíno. Já, počítají se, oni se nepočítají ti guesty jako... Že oni se nepočítají i jako normální lidé. Den Chubby, tak já ho pustím. Jo, tak počítají, OK. OK, okidoki, takže to je v pořádku. Chubby Chubby. Chubby Chubby je tady. Je to v pořádku, ještě můžu pustit pár lidí, tak
Guest list má přednost tyhle ty VIPčka Charlie Evans. Ha, a dneska jdou jenom Chobiové a Chops 3 dovnitř na guest listu a nezdržuj mě. Mám svoji práci, no tak ty okamžitě vypadni, šéfe. Takže dobrý, měli jsme jenom jedno varování, vzali jsme úplatek, tomu říkám 100% úspěšnost, pan Atkinson. Kdyby si byl ten Atkinson, který hrál mistra vína, taky neřeknu, ale vy jste jenom pleb, pane. Takže tato madam s drdolem, to je v pořádku, můžete jít dovnitř. Tady je zase guest list, Slovák! Slovák a nemá fejkovou občanku, to se divím, to je nezvyklý převelice. Tak jo, dobrý den, doufám, že jste z Chobiho rodiny. Vypadáte Donald Williams, no to mi je poser. Dneska ne, šéfe, dneska ne, vypadáte jako pořádný fuckboy, to vám musím povědět teda. Takže, dobrý, dneska konec, vládli jsme to, bonus 2 sice ne, ale aspoň ten guest list. Jeden úplatek za 45, to se dobře sečte už. No, co je to za klubík, že zavírá ve 24.00, kurňa. Škyši, žijeme v České republice, kde se všechno zavře, až dokud neskolabujete, nebo nechytnete otravu alkoholem. Tak jo, máme úplateček, pěkně. Tak chci, aby se nám to spočítalo, hezký. No tady dostáváme strašně málo zaplaceno, ale máme ještě guest list plus 45 úplatek. Jo, tady máme varování za 3, pokutu za 4. No tak v Niovi můžu brát teda 3 úplatky klidně a bude to v pořádku, což je perfektní. Chtěl bys být tady hlavní vyhazovač? 3 dobré práce a promluvíme si o tom. Skvělý. OK, taky tady bych mohl být hlavní vyhazovač. Vyhodím vás všechny z tohohle kanálu, sviňáci. Tak jo, Matt Wyclaf, Altel, řeknu to milárně. Výborně. Tak, nějaký fake news tady jsou nový. Jdeme se vyspat a do dalšího dne. Další pracovní den, 12. ledna tedy už aj jde. Kurňa, my jsme si neuklidili, no což. Officer Jupík, 112. Byl jsi docela zaneprázdněný, že ano, poslední dobou. Dobře, tady je tvá odměna. Říkáme tomu Bill R. Legálně. Ta-da-da. Dobře. Jo. Právě jsi nám dokázal, že máš nějaký příjmy. Ty croissante. Co? Takže ty musíš platit nájem a další poplatky. Jako reálný občan. Takže kvůli tomu, že vyděláváme love, tak budeme muset platit více. Jo, pokud nezaplatíme včas, náš social credit klesne. A to by znamenalo, že mě vyhostí. A to by mu udělalo velikou radost. Takže social credit, nezaplacené dluhy, když nebudeme chodit do práce, když se nám nebude dařit v práci, drogy, úplatky, všechno tohle se podepíše na našem sociálním kreditu. Tak jo, Bill R, takže tady teda můžeme platit všechny ty naše dluhy. Takže, jo. Citizen relocation block, flat 7, weekly rent, takže my to platíme týdně teda tady. Ale musíme i tak vydělat 2500 do 30. To zvládneme. A teď teda musíme zaplatit. Tak, za první týden nájem. V pořádku, tohle je spíš jako důkaz, že vydělávám, aby mě nevyhostili. Dobře. Jo, to je Bill R teda, to je ono. Jop, výborně. Jak jsem měla vědět, že Prosecco je italské? Kurva, 112, sorry. To nemělo být tobě. Uvidíme se zase ve středu. Tak jo, nekoupíme si něco novýho. Sice jako tady žiju docela v chudobě, ale i tak bych si chtěl koupit něco zajímavého zase. Za 5 kilo, kávička? To asi ne. Myslíte, že by mi to pomohlo nějak? Minor speed boost for one job. Speed boost. OK. Heads. To asi nic. Dobře, dáme si ještě rychle jednu prácičku.
Takže bouncer a dáme si královskou hlavu, sakra, ta obtížnost už začíná být těžší a těžší. Takže, tady můžu brát jeden úplatek, pak už za druhou chybu už bych byl pokutován. Takže řeknu Milarně, Lucil, no, to je jedno, dobře. To je jedno, jdeme prostě vyhazovat, protože to mi dělá dobře na bubáka. Tak jo, 12. ledna, jdeme na pořádnou makačku, tak jo, co mi řekne náš pan Bosák? My double pay for you, to už se opakuje akorát, no, ty dialogy tady. Dneska to bude asi těžký, protože stačí pustit 16 jenom a pak je bonus 17, 18, to je dobrý. Tak jo, dneska chceme 16 lidí, tak jo, pronto, pronto, pojďte, pojďte. Takže ukažte mi to IDčko, pak budeme mít třetí úroveň i fotka v pohodě, všechno v pohodě, můžeš jít dovnitř, dneska rapido, rapido. A jeden úplateček, prosím, dneska se těm lidem nechce pařit, nebo co, je pátek, pojďte. Fotka se zdá ti bíky, OK, ale bohužel ještě nebylo 18, šéfe. Vrek se hrát Fortnite. Musím mu říct teda, proč se mu to nepovolil. Tady mu to označím a vrátím. Andrej, čti jenom... tohle to nepotřebuji, co? Že tohle nemá zapotřebí, tak jo. Tady je jeho bratr, jeho dvojče teď asi. V pořádku, naprosto, můžete jít dále. Tak jo. Nedal by někdo úplatek? Tady tohle to je v pořádku všechno. Můžete jít si zapařit a potom se i případně pozvracet, v pořádku. Já už vidím ty čísla, hned vím. A to jsem já, Shannon. Pamatuješ si mě? Já říkám, a pamatuješ si, že je tohle jenom od 18, tenhle ten klubík? Jo, ale já miluju reggae, já nemám čas na tohleto. No sorry, ale já ji nepustím. Want some of this? Yes, I want some of this. Můžete jít dále, madam. Tak jo, ale nesmíme udělat žádnou chybičku. Jinak bude pokuta, jasný. Já vím, final warning. Tak, tohle to je v pořádku, tohle to je všechno v pohodě. Já bych spíš ty úplatky měl brát ke konci, abych měl jistotu, že už jsem v klidu a že si to můžu dovolit. Tak jo, tohle to je prošlý ajdoš. Jako jsme skoro v polovině a nemáme ještě 8, no tak, jako jsme na tom špatně docela časově. Tohle to je v pořádku, pane Fisher, pane Sam Fisher, doufám, že bude další Splinter Cell. Účes je v pohodě, všechno je v pohodě, Jasmíno. Tak jo, polovina, tohle to stíháme, tohle to by mohlo být OK. Jasně, běž dovnitř, šéfe. Jasně, šéfe. Tak, fotka sedí, všechno sedí, ta si píš. Tak si sedni na prdel v našem klubu. Takže fotka sedí, jak se vždycky musím nahýbat. Tohle to je v pohodě, 18 bylo. V Česku by se to neřešilo, tam se pouští i 14-letí, takže to je jedno. V pořádku, pane Hugo. Pane Hugo Boss, běžte dál. Klobouček pěkný docela. Tak ho ukažte všem vevnitř. Music tonight, tyjo, tam mají jídlo, pití, tam mají naprosto všechno. Mhm. Už to stíháme, dneska dáme i bonus 2. Dneska zarobíme pořádný cash. Pane Fuckboy, nebylo 18, nemůžete, prostě chcípni, mi řekl. Ten už by dostal takový vantep šílený. A to je v pořádku. Stíháme ještě 4 za hodinu úplně s přehledem. Ti Slováci nějak často chlastají, ne, v té Anglii? Co to je, Slováci, co to je? Chlastat ano, pracovat ne, co? Mydlit barany, ale pracovat ne, co? No, chlastat a u toho mydlit barany, to ano, ale pracovat ne, co? Tohle to je v pořádku, ale bylo to opravdu na hraně. Tak jo, teď už nemusíme pracovat, abychom si to radši nepokazili, ale tak hej. Už dneska odvádím opravdu ukázkovou práci, už by to chtělo více požadavků. Už by to chtělo udělat o něco těžší, co říkáte, že? Tohle to je moc easy, to je lehce vydělaný cash, ne! Nebyl tam hologram, no, tak to jsem si posral. Já jsem věděl, že už nemám pokračovat radši, tak dostanu pokutku, no. Uvidím, kolik to je. Klobouček, jasně, hologram, jak jsem si to mohl nevšimnout, ty vole, konec dneska. Takhle před koncem, no, tak uvidíme aspoň, kolik ta pokutka je, ať vím, zdali si můžu dovolit 2 úplatky, nebo ne. No, 2 úplatky, to je risk, že potom další chyba už by byl fail. A to by se nepodepsalo dobře na mém sociálním kreditu.
takže na mém sockovském kreditu, takže musím si pokecat ještě se šéfem. Mě ta hra tak neskutečně baví. Takže 210 plus nějaký bonusy, jo, takže ještě za ty extra potom 70 je pokuta. Ale máme třetí úroveň, Ačko, ale jako skoro 5 kill čel, což je neuvěřitelný. No a dvojnásobný plat za to, že už jsme teda hlavní, no, tady vyhazovač. Já jsem spíš jediný, zdá se. Dobře. Tak, dostaneme naše peníze, super, máme 1100, very easy. A máme nový upgrade. Máme nový upgrade, takže se na něj podíváme. Máme clicker 3, to se tak postupně vylepšuje všechno. Škoda, že si nemůžeme vybrat trošku, co chceme, ale máme clicker V3. To je jako jenom hezčí design, ale nemá to žádný bonusy snad. Každopádně, moji milí drazí, tohle to by stačilo pro třetí epizodu z Not Tonight. Doufám, že se bavíte. Pokud ano, prosím zanechejte like a koment a byl bych jim moc rád, kdybyste navštívili popis videa. Je tam obchod G2A, PC hry velmi levně a na stránce Geekbank jsou má trika a mikiny. Mějte se krásně a zase příště. Naslyšenou.